Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska nejsme v mojí dílně, jsme trošičku někde jinde. A je to z toho důvodu, že určitě téma, který vidíte v náhledu na videu, tak si říkáte, co tam vůbec taková věc dělá. Je to jednoduchý v rámci projektu, který mám na starosti, co se týče silikonu, odlivání lidského těla, bodycast. Viděli jste už videa vlastně v předchozích dílech, tak aby to dalo trošičku smysl, a nedávali se do pořádku a neodlejvali se prostě pouze zdraví holky, bez urážky vůči děvčatům, co jsou tady se mnou, tak jsem se rozhodl, že to posunu trošičku dál a pokusím se s firmou vlastně, s kterou dávám dohromady materiály, což je společnost Davex, levnitmily.cz, takže to posuneme trošičku dál a pokusíme se vlastně pomoct holkám, co mají po ablaci, po prsí a budeme dělat prsní náhrady, které vydržejí, budou odolnější, nebudou praskat, budou třeba vyhovovat na sport. Neříkám, že to bude vyhovovat každému, ale prostě vyrábět něco, co dává smysl a co aspoň někomu trošičku pomůže. Ahoj, já jsem Bára z projektu Fuck Cancer a propojila jsem se tady s Lukášem, díky kterému se dějou hrozně krásné věci. A právě díky Lukášovi máme tu možnost pomoct, myslím si, do budoucna mnohým ženám, který si prochází v životě těžším obdobím. A to je rakovina prsu. A s tím spojené i to, že některé ženy díky tomuto onemocnění přijdou o své ňadro nebo dokonce i svá ňadra. A na Lukáše jsem dostala kontakt, spojili jsme se a já jsem tady oslovila Danielu, ahoj Danielu, ahoj. Která má za sebou právě toto onemocnění a díky tomu bohužel přišla i o jedno své ňadro. A Lukáš přišel se skvělým nápadem, což je epitéza na míru, což mě strašně nadchlo, protože vím od mnoha žen, které si tímto procházejí, že přijít o prso je velmi psychicky náročná záležitost, což tady asi Danielka. Ano, vím. Není to hezké ze začátku. Ze začátku jsem to vnímala, že je vlastně konec mýho ženství. Samozřejmě jsem si prošla tou hrůzou, pro mě hrůzou. A když jsem se s tím vším srovnala, tak zhruba po roce, tak jsem samozřejmě začala používat klasickou epitézu, ale vlastně díky tobě, Baru, a tobě, Luky, a tomuhle projektu jsem dostala tu šanci jít do toho jako první a vyzkoušet to a mít vlastně jakoby to svoje prso zpátky. Já to vlastně neumím moc popsat, ale já třeba cítím bradavku a já si připadám, že to prso konečně mám. Sama bych nešla do rekonstrukce ňader. Mám k tomu víc důvodů. Jeden je, já už nechci operace. Za druhý já vlastně ani nemůžu, protože by to bylo přenosem tkáně a já nemůžu riskovat, že budu mít rozpádaný celý břicho a že se třeba ta tkáň nějak neuchytí a začne odumírat a já už to nechci. Já si takhle teda připadám plnohodnotně. Já nevím, jak vy, jestli to vnímáte, tohle to prso. Já vám pak vložím ještě fotky, jak to Daniela měla před a po, abyste viděli reálnou pomoc a vlastně, že ani nepoznáte, že tam ta epitéza je. Takže to jenom jsem teďka Daniele trošičku do toho vstoupil. Takže uvidíte, o čem mluví a pochopíte vlastně, jakým způsobem to vnímám. Třeba trošičku aspoň. Jenom chci říct, že už delší dobu jsem právě ve fázi, že se vůbec na to nestydím. Já chodím i normálně plavat, normálně se tam převlíkám, občas ty malý holky na mě koukají, starší taky. Ale je to věc, která může potkat každýho, jako potkala mě, nečekaně, bez nějakých náznaků. A život jde dál a když mi takhle někdo hodně pomohl a vím, že Lukáš může tímhle způsobem pomoct více dalším ženám,
které s tím mají problém. Barča taky. Sice neříkám, že mi udělá ona tu epitézu, ale díky ní. Jsem ráda, že jsem takhle mohla přispět něčím i já. Teď se trochu podíváme, jak to samotný probíhá. Takže veme se. Kopie vlastně silikonem se okopíruje tělo, ať už vlastně po samotné aplaci, nebo šlo by to i předtím, kdy chtěl nějaká z dívek nebo žen zachovat vlastně původní, než dojde k samotnému odstranění. Dá se i to, zůstane tady uložený a v případě potřeby nebo zájmu se dá už odlejt originál vlastně z toho, co bylo odstraněno. Jak jsem říkal, nanese se silikon, který vlastně skopíruje dokonale tělo na samotný silikonový pouzdro, se pak následně, ten silikon se dá v několika vrstvách, na samotný silikonový pouzdro se pak následně použije sádra, tím se vlastně udělá takový case, taková jakoby forma, aby byl silikon vlastně v pevném obalu, to vidíte teďka, a po zasknutí sádry se pak přichází vlastně k odstranění nebo sundání té formy a následný mu vylití. Vylití probíhá ještě následně, že vlastně do samotné formy, která ze silikonu vznikla, se ze speciálního materiálu udělá taková záchranná vlastně forma, záchranný otisk. Opět ten tady může být schovaný, zase kdyby někdo potřeboval do budoucna. Záchranný otisk, kdyby se silikon poškodil nebo samotná forma poškodila, tak vlastně by to bylo zachovaný a mohlo se s tím dál pracovat a popřípadě i skopírovat. Teď uvidíte, jak vypadá originál, který je vlastně dostupný jednou za 2 roky, zhruba podle pojišťoven. Je to vlastně standardizovaná epitéza. A váha a všechny tyhle věci se samozřejmě řeší i u mě. Dokázal jsem se vlastně samotnou epitézou mojí dostat ještě pod váhu originálu, což třeba Daniele hodně pomohlo, že nemusel tahat v fozovkách takovou váhu na zádech. A teď uvidíte samotný originál. Takže cenzura je cenzura, je to naprosto v pořádku. A nejde spíš ani tak o cenzuru, jako o soukromí Daniely. Takže vidíte vlastně věrná kopie podle původního poprsí. S tím, že ještě další krok, vlastně, který je potřeba samotný poprsí vlastně z levé strany překlopit na pravou stranu nebo opačně, záleží, kde je odstraněná a vlastně kde je původní. Těch kroků tam je spousta. Zabere to několik hodin vlastně na epitéza a všechno vlastně má nějaký postup a i technologické přestávky. Teď vidíte epitézy dohromady. Originál od standardizované epitézy, zase těch epitéz, standardizovaných hromada, spousta druhů, ale to je věc úplně kde jinde. Jak jsem říkal, nesnaží se člověk konkurovat, ale vlastně pomoct, udělat jinou trošičku cestu, co by mohlo ženám nebo dívkám vyhovovat. A teď máte finální vzhled a to je samotná Daniela, jaký to prostě sekne, aniž byste poznali, kde je vlastně problém. V uvozovkách problém. Jenom pro všechny, že i tohle je reálný život, ne to, co vidíte na sociálních sítích. Občas tam vidět samozřejmě, ale i takhle může vypadat holka, kluk, kdokoliv, vidíte Báru, taky nemá úplně všechno v pořádku, ale to nemění na tom nic, že ten člověk je krásný i jinak, než jenom to, co vidíte na první pohled. Takže myslete trošičku jiným směrem a nejenom tak, jak teďka všichni virtuálně žijeme. Ty, Barunko, ještě něco? Děkuju za slovo. Já jsem chtěla ještě jenom doplnit, že jsem strašně ráda, že i v dnešní době se stále najdou lidi, kteří bez nějakých vedlejších úmyslů prostě chtějí pomáhat a že já mám to štěstí na ty lidi kolem sebe, jako je Lukáš, zároveň jako Danielka, která do toho projektu šla jako první, protože vím, že to pro ty ženy není jednoduchý. Je to něco novýho. A aby věci se mohly v životě posouvat a pomáhat více lidem, tak někde se prostě začím musí. Začal Lukáš. To, že se rozhodl s nějakým materiálem pracovat smysluplněji a chtěl to posunout zase na nějakou srdeční záležitost a reálně pomoct někomu, komu to opravdu pomůže. A myslím si, že
pro někoho to může být nepodstatný mít náhradní prso, ale věřte, že pro ty lidi, kteří si tím procházejí, tak je to hodně zásadní věc a to, že na ně někdo cizí myslí a něco pro ně udělá, to je prostě úplně jiný level. A ještě bych jenom doplnila, že není to jenom o prsou nebo u mě o hlavě, ale nádorový onemocnění se týká každého třetího Čecha, což je poměrně alarmující záležitost a během života se s tím v podstatě setká každý z nás, ať už osobně nebo jako velmi blízká osoba. Takže čím dřív jako společenství pochopíme, jaký věci se kolem nás dějou a co je v životě podstatný, tak líp budeme přijímat všechny tyhle záležitosti. Tak já bych ještě dodal, že v rámci tohohle projektu je to projekt pro všechny, je to bezplatně. Pokud je tady žena, dívka, to už jedno, která vlastně nějaký problém, přišla o jedno prso, po případě i o obě a chtěla by to zkusit. Jsou tam samozřejmě v rámci toho nějaké technické možnosti, ale chtěla by to zkusit. Ozvěte se mi, pod videem bude e-mail, kde můžete napsat, můžeme dát něco dohromady a uvidíte podle sebe, jestli vám to bude vyhovovat. Dalo by se říct, že to je k dnešnímu videu všechno. Děkuji za sledování. Určitě bylo fajn respektovat i v rámci diskuze nějaké normální otázky a odpovědi. A u dalšího videa se těším na shledanou. Mějte se hezky. Tak děkujeme a buďte empatiční. Taky děkuju a nejsem ničím jiná než ty ostatní, věřte mi. A ještě jenom info, více i projektů, co má Bára na starosti, opět pod videem odkaz, takže pokud vás to zajímá, koukněte se, ať se dozvíte víc.